pan Fanacio, skurvenej. Zmrde, drž hubu. A tady se mají já, jo, pan Fanacio, vole. A drž hubu. A natáčíme hru. No, natáčíme Counter-Strike, prosím tě. No, Counter-Strike Global Offensive. Ani nevím, co to znamená. No, ale drž hubu. No, ale tady pičo neserně. Však nám neseru na záchodě. A omlouvám se za tu hroznou kvalitu, protože mě se posral Fraps. A je to No, jasně. moje první videjko. No jasně. Posrané. Jasně. Jako hajzlák, skurvenej čudáckej. Ty zmrde se na to. Jasně, ale já No, neseru na záchodě. a tady pan Fanácio mě furt sere. Ale já neseru. Čo, dal jsem ti napít té pepsiny, to Já ti neseru. stačilo, ty zmrde. Ale já neseru. No, vidíte, že jsme vyhráli, prohráváme 7-2, úplně jako pravý páni, vole. Lapí. A drž hubu, pane Fanácio. Lapí. Hej, drž hubu, sereš mě. Lapí. Ale fakt toho ne. Taky lamí. Tak jako natáčíš video a já tam ani nebudu. No už tam seš. Ne, a dáš to na YouTube. Cože, já ho nezabil? Já nechci být na YouTube. Zmrde, už sereš mě. Hej, ale fakt, drž Já hubu. nechci ale být na YouTube. Já nechci být na YouTube. Čo nebudeš, vole? A proč to natáčíš? Jsi kokosa. Protože moje babička je pan Fanácio, vole. Proč pořád mileš o tom Fanáciu? Protože to seš ty, víš, pan Fanácio. No jo, pane Fanáciu. To můžu říkat jenom já, ty hajzláte, skurvenej. Fanáciu. A omlouvám se za ten výraz jako Petan Games, vole. A Fanáciu. Minigun. A drž hubu. Vole, fotr není doma, tak mě neser. Už natáčíme 2 minutky, to jsou 2 minutky. Skurvený 2 minuty. To jste 2 minuty. A drž hubu, ty pan Fanácio. Dáme dastku, ale. No jo, dasku, jo. Das auto. Počkejte chvilinku. Co děláš? Das auto. Stejně to nedáš na YouTube. No jasný. Takový nepovedený. Teď drž hubu, ty pan Fanácio. Já držím hubu. Ale za zuby. Ne, vole, píču, nějaký skurvený tady hlasem. A pane Fanácio, je normálně včera večer, tam u té garáže debilní, vole, seděli 2 kočky a furt mňaukali, já jsem nemohl spát po kočky. Já tam šel vidět. No, já tam jdu vidět, to je v prdeli, pane Fanácio. No to je úplně ale jako. To je v pytli. Vidíš, to se totiž odráží to světýlko na tebe. Hej, drž hubu, seš mě. Omlouvám se za pana Fanácia, ale budeme natáčet jenom 10 minut. Ty zmrde. Dáme si 2 hry, to byla jedna, jo, teď bude poslední. A jestli tady ten pan Fanácio, tak to hnedka zruším. Nebude. Pane Fanácie. Hej, píčo, zmrde. Pan Fanácio bude hrát za Hej, drž hubu, sereš mě. za teroristé. Hej, nech toho. Proč bys to dával na YouTube, takové blbý video? Musí být úplně dokonalý. Že pan Fanácio je čínský bůh slávy, vole.